CS2 kódu se nám objevil nový nůž i se skiny. Kukry Knife zatím má 12 finishů, některé z nich právě vidíte. Dále byla v kódu objevena nová bedna, ale našel jsem tam i některé skiny, které už máme. Třeba AK Headshot nebo M4 Temukau. Také zde byla zmíněná mince pro rok 2024. Momentálně probíhá giveaway o tohle AK Blue Laminate Low Flow Fill Zapojíte se tak, že dáte odběr, like a komentář pod jakékoliv video, které je vydané během 1. až 24. prosince. Šanci si můžete zvýšit tím, že napíšete komentář pod každé video v tomto datu. A teď věci, které byly zmíněné v patch notes. Opravili nám stíny, šlo to vidět hlavně usundávání tlumiče, když jste quick switchnuli, trošku nám upravili quick switchnutí poházení granátů a nově nemůžete hodit granát do druhého kola, jak se to povedlo hráči z Co ale nezmínili bylo kompletní odebrání quick switche při chodu granátů, což jim přijde jako nehorázná blbost, Svalně mi napište co si o tom myslíte vy. Další věcí co opravili byly startovní pistole, které se neukazovaly v nákupním menu a ještě nám zpátky přidali tlumiček, když jste byli v lobby. Upravili nám spoustu map, ale byly to buď mikromezery nebo zvuky zábradlí. Tak jo, toto bude ode mě pro dnešek všechno, já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase příště. Zatím ahoj.